Uzavřená plovárna v Hlinsku byla kompletně přeměněna na atraktivní koupací areál se zázemím pro malé i velké a na začátku letošního léta se tam po 40 letech vrátili první plavci. V loňském roce vypadal koupací biotop úplně jinak, teprve se začínalo. Jak vypadá nyní? Tak samozřejmě vidíte, že máme za sebou, a víte to moc dobře, nebo i diváci tady v Hlinsku vědí, že máme za sebou první sezonu. Samozřejmě hodnocení ponechám na jiných, ale osobně si myslím, že byla poměrně úspěšná a osobně jsem velmi rád, že se nám podařilo tenhle ten projekt v letošním roce zrealizovat. A letošní rok byl i proto, aby se vychytaly nějaké mouchy. Co plánujete dál? My jsme věděli od začátku, že tady že můžeme očekávat problém s parkováním, pokud o tento areál bude zájem. A ten zájem byl, což nás těší samozřejmě. A my jsme připravujeme teď projekt na řešení, které by mělo zlepšit otázku parkování tady v okolí areálu. A připravujeme i některá vylepšení přímo v areálu, ale to bych si nechal tak trochu jako překvapení pro další sezonu. To bude překvapení, a co koupací období, mohlo by se prodloužit? Uvidíme, to záleží samozřejmě na počasí, tady si myslím, že nelze nějak předjímat.